15 stovek, tolik už má příznivců modrý tým ODS. Společně s kandidáty do Evropského parlamentu jeho organizační tým zavítal do severočeského Ústí nad Labem. Modrý tým zde podpořil i předseda strany Mirek Topolánek. Modrý tým jsou lidé, kteří úplně dobrovolně, jenom protože buď cítí stejné ohrožení, nebo vnímají stejné hodnoty, nebo se jim třeba líbí ta modrá barva, chtějí pomoci je volba. To nejsou členové ODS, to nejsou lidé, kteří by se politicky předtím aktivně angažovali. Prostě se rozhodli v těchto volbách pomoci a si to nesmírně vážím. K modrému týmu se nově připojila i Miss Sympatie z roku 2002 Lenka Tausigová. Já mám velice ráda modrou. Ne, to je vtip. Do modrého týmu jsem vstoupila, protože ty lidi jsou sympatický. Mirek Topolánek na mě působil velice příjemně. Bylo to moje první osobní setkání s ním a myslím, že to proběhlo všechno bez problémů. Lenka Tausigová je krásná žena, je to i pro všechny ostatní určitý vzor. Tak jsem rád, že tito lidé vstupují do modrého týmu, protože přilákají další. My nepotřebujeme, aby dělali ti lidé politiku, ale potřebujeme pomoc i v tom, aby třeba říkali lidem prostě to, na co nestačíme my, protože noviny a televize zásobují spíše povrchními soudy a nebo různými skandálními informacemi, uniká ta podstata pro to modrý tým a pro to Lenka Tausigová.